Tak já si dovolím, měli jsme 8 příspěvků a jsem hrozně rád, že se nám podařilo, nebo že jste to pojali tak jako víc ze široka, že to nejde jenom směrem do LGBT, ale jinak je taková, jako, si jenom říkám otázku, jestli je lepší, že se o věci hodně mluví, a jestli to, že se o věci nemluví, tak ještě znamená, že to je špatně. Ale to už nechám na to, diskutujete vy. Tak pojďme do toho. My jsme tady, musím říct, že premiérově jako dvě témata, co kolegyně a kolega měli ohledně menšin. No, vy jste měl menšiny jako národnostní, vy jste mluvila o tom vlastně moc hezky, jak být prostě odolnější a vydržet to být jiný. O to moc děkuju. Tak pojďme, co vás napadá? Já vás poprosím, kolegyně Vára, bude nosit mikrofon, protože aby to bylo slyšet i do streamu. Děkuji. Poprosím třeba vždycky jenom jméno, kdyby jsme mohli. Dobře, Blanka Balážová, střední odborná škola Luhačovice případně. Mě akorát u prezentace Michala Honzáka napadla myšlenka. Není to přímo otázka, ani to asi neodstartuje moc velkou diskuzi. Spíš mě napadla taková myšlenka, že když přijde na menšinové vzdělávání dětí, tak že tam u toho je větší riziko ze strany těch učitelů, mně přijde, než těch dětí. Protože děti jako takové, třeba když se vezme na první stupni, tak jsou i celkově hodně zvídavé a třeba mám mladší sestru, má ve škole spolužačku z Mongolska a dvě uprchlice z Ukrajiny a nechala se třeba od svých spolužaček z Ukrajiny, teďka se od nich učí ukrajinštinu, aby se s nima dobře domluvila a případně jim mohla vysvětlit nějaké jednodušší úlohy a to stejné se spolužačkou z Mongolska. Takže z mého pohledu je větší riziko ze strany vzdělávání jako od těch učitelů, než od toho, že budou vyloučeny z kolektivu těmi dětmi, protože když nejsou vychovávány v rodině, kde jim to prakticky jako vnucováno, že je to špatné, tak děti od přírody jsou takové hodně zvídavé, takže to asi moc velké riziko není z téhle strany. To je vlastně celá moje myšlenka. Zároveň dokážeme jako děti vygenerovat šikanu, být jako nesnášenlivý, jako myslím si, že to je jako téma pro všechny. A děkuju za příspěvek. Já moc děkuju tady za tu myšlenku. Já jsem se toho vlastně v té prezentaci dotknul možná nějak asi ne úplně jasně. Já jsem říkal, že vlastně na tom prvním stupni asi ty děti nemají úplně nějakou potřebu ty své spolužáky jako zhazovat nebo něco takového. Jsou tam takový, ale to potom asi pramení někde trošičku jinde než v osobnosti. Spíš jsem opravdu chtěl zdůraznit to, že to je z té nevědomosti. Oni neví, neznají ty děti a tudíž neznají nějaké vlastně jako třeba kulturní prvky, které když jim budou říkat nebo na ty dotazy, které jim můžou ubližovat, jak jsem říkal, s tím vietnamským chlapečkem mu opravdu hodně vadilo, že ho oslovovali ten Číňan, ten Japonec. Oni nevěděli, jak ho oslovit. A vlastně mi přijde, že je hrozně dobře, když se takhle děti potkávají ve škole s někým jiným, než jsou oni sami, protože jsem jednou četl takovou hrozně pěknou myšlenku, která je podle mě možná až stavební, a to je, že děti by se ve škole měly potkávat s podobnou komunitou, s jakou se budou potkávat v životě, aby se s ní naučili pracovat a aby vlastně vůbec dokázali přijmout to, že tady je můj kamarád, ale on je jiný, ale to neznamená, že on je jiný, že se s ním nebudu bavit. A takže jako tolik k tomu a děkuju, je to moc pěkná myšlenka. Tak, děkujem. Tak Prokopianský arcibiskupské gymnázium v Kroměříži. Já bych se chtěl zeptat k té poslední prezentaci. Tam byl ukázaný ta mapa těch států, které, jak to mají nastavené v rámci vztahu k LGBT. Chtěl bych se zeptat, tam byly některé ze šedých států, jenom co, jestli zhruba víte, co to jsou jako za státy. Myslím si, že tam Turecko bylo a tady ty státy, protože tam to úplně nebylo v té legendě uvedeno, tak jestli...
Jo, já si myslím, že to teda, nebo my si myslíme, že to teda bylo tak, že to hlavně bylo jako graf Evropy, takže to Turecko už tam úplně nepočítalo, zároveň je to ta arabská země, takže těžko říct, asi to tam je ještě horší, než si můžeme myslet. A jako myslím si, že to není úplně, že by to jako, že nebyly data nebo tak něco, protože prostě každý to má ve svém zákoníku nějak ustanovené, ale myslím si, že spíš jenom se to bralo spíš tak jako z evropského hlediska. Některé tam byly samozřejmě i vyšrafované, tak tam se to právě někdy mění. No. Děkuji. Tak, tam máme vpravo, Báro. Já jsem Emma Vondrušková z Gymnázia Kroměříž a chtěla jsem se zeptat hnedka k té první prezentaci, proč dámy, které prezentovaly, uváděly pojem lesbička a jako zdrobnělinu a neřekly to přímo jako lesba. Jestli je to jako nějaký s tím problém, s tím termínem, nebo jestli je to jenom z důvodu, že se jim tenhle pojem líbil víc. Není to žádná jako narážka, nebo tak, jenom se chci zeptat, proč tomu tak bylo. Děkuju. Neměla to být jako žádná narážka na to. Prostě se nám to asi líbilo víc a jestli je to lesba, lesbička, já si myslím, že to je stejné úplně, že prostě ti lidi se nemění, jestli jim řeknu lesbička nebo lesba, prostě patří tam do té komunity. Takže asi tak. Tak. Vzadu. Tak já jsem z obchodní akademie Uherský Brod a chtěla bych vlastně reagovat na prezentaci Anny Ketzlerové a to k tomu, jak tam mluvila vlastně o náboženství. LGBT některé náboženství opravdu nedokáže přiznat, třeba takové křesťanství je hodně proti, ale jenom bych chtěla poukázat na to, že jakoby náboženství vždycky tady bylo v naší kultuře a asi máme tady spoustu náboženství. Tak jenom, že se podívat i na to starý z té strany, že si uvědomit, že opravdu třeba ty náboženství jsou proti tady té skupině. A trošku se zamyslet i na tady tímto z druhé strany, i pro ně. Čekáte odpověď? Chcete odpovědět? Tak asi obecně platí to, že ať už jsme věřící, nebo nejsme věřící, žijeme v nějakém kulturním prostředí, tedy i zákony, normy, pravidla, všechny jako vlastně jdou z toho křesťanství tady v našich končinách. Takže to, s čím bojujeme vevnitř nebo s těma předsudkama, tak je zakořeněný. Jo? Je nějakým způsobem, i když prostě nejsme praktikující nebo nejsme věřící, tak to tam prostě nějakým způsobem je a je to? No, otázka, proč to tam má? A jestli to tam opravdu je? Já bych na to možná lehce reagovala. Já jsem praktikující křesťan a zároveň jsem byla jako dobrovolník na Prideu. Ono prostě, ano, jako prostě určitě křesťanství má nějaké zásady, stejně jako jiné náboženství. Na druhou stranu, bavíme se tady o jinakosti a o nějaké jako právě asi ne stigmatizaci. Prostě přestaňme lidi škatulkovat a dávat je do různých jako kolonek prostě a ty seš prostě homosexuál a ty seš katolík. Prostě myslím si, že právě o tom by měla být, nebo aspoň já tak cítím, ta diskuze tady dneska. Jakože pojďme to přestat tady jako dávat do škatulek a spíš se zamyslet nad tím, jak můžeme být lepší lidi, nebo jakože bych to asi úplně nevnímala, jakože katolík a homosexuál nejdou dohromady nebo cokoliv jiného. Tak jenom tak. Já bych vám to tak rád předal v podstatě. Děkuju za ten názor, díky. Oh,
Já bych chtěla jenom říct, že to vůbec nemělo myšleno jako škatulkování. Já jsem to tam jenom doplnila, že se to občas stává a že mi to přišlo třeba z dřívějších letech jako častější. V dnešní době si myslím, že byly velké změny v náboženských postojích. A takže jsem to vůbec takto nemyslela. A... ano, ano, přesně. A proto jsem, to byl můj důvod k tomu podání do mé prezentace. Já se ještě taky dovolím trošku zareagovat na tady to, co se teď řešilo. Já souhlasím s Aničkou, myslím si, že to řekla skvěle. Já bych doplnil k tomu, že možná se nám to tak zdá z toho hlediska, že například církev, já jsem teda taky praktikující křesťan, katolík, a myslím si, že spousta lidí v dnešní době stále tu církev vnímá jako ty staré babičky, co chodí do kostela, nebo prostě starší generaci a starší lidi. A ti úplně nemůžeme říct, že ti jsou prostě s tím smíření a ti zastávají názor toho, že LGBT plus komunita je to nějaká nemoc, se kterou by se měli léčit, ale já si upřímně myslím, že to je tím, že oni v tom byli vychováni. Oni v tom například 70 let žijí a tady v tomto přesvědčení a myslím si, že u nich to nezměníme, ale například velká spousta mladých věřících lidí, do jejíž komunity patřím a snažím se nějak zapojovat, tak si myslím, že je právě s LGBT plus komunitou úplně v pohodě. A když se podíváme na výroky papeže Františka, který také vyzývá k tomu, aby křesťané tolerovali tady tyto skupiny, tak si myslím, že se to opravdu posouvá dopředu a mění se to. A ano, musíme si přiznat, církev je zkostnatělá, ale už to, že se něco takového stalo, že vlastně papež něčemu takovému vyzval, je velký posun. Takže já se dovolím nám tady toto doplnit. A děkuju za tvoji prezentaci, bylo to velice zajímavé. Tak díky. Tady předám. Dobrý den, já jsem Janina Zemanová. Já bych se do toho vložila. Nemyslím si, že otázka přijetí osob s odlišnou sexuální orientací je nutně vázaná na věk. A ještě bych k tomu chtěla dodat, že v našem státě je registrovaných hodně církví, které mají různý postoj třeba k přijímání lidí s odlišnou sexuální orientací. A pak si je možná potřeba uvědomit, nejenom jak se tam cítí přijímaní lidé, kteří mají teda jinou sexuální orientaci, ale jak se v rámci té církve mohou projevovat i lidi, kteří prostě z toho nedělají téma. Můžou to být lidé, kteří jsou heterosexuální, vedou běžný život, ale není to prostě pro ně téma. A i pro ně pak může být v rámci církve, která oficiálně zastává nějaké stanovisko pro nebo proti, tak oni sami se tam potom můžou cítit odlišně. Takže vlastně kdyby vzniká další nějaká minorita. Děkuji. Mně napadá jenom, že zase jedna věc je, že můžeme bojovat, kritizovat, ale taky možná, až si tam, jako možná mi napadlo to, jak jste se ptala na to pochopení, jako pochopte i druhou stranu, je potřeba brát, že byť s tím nesouhlasíme, tak je to nějaký historický systém hodnot a my prostě nějaký hodnoty v životě potřebujeme, hodnotový systém, ať se nám to líbí, nelíbí. A on se teďka strašně jako radikálně mění a ty změny pro hodně lidí může být velmi jako můžou způsobovat stres a úzkost. A o to víc budou jako lpět a není to jenom o LGBT. Budou lpět na nějakém hodnotovém systému, který už prostě možná neplatí, jo, ale je potřeba jako vysvětlovat a být trpělivý, jenom se nezlobit, že to nikdo nepřijímá. Tak, pojďme poslední, ať nemáme úplně sklus. Mé jméno je Marie Velísková a jsem vlastně z arcibiskupského gymnázia v Kroměříži. A já bych chtěla reagovat na tady tu poslední prezentaci, co měla
střední odborná škola Luhačovice. A já jsem se chtěla zeptat na tu, na takový poznatek. Vy jste tam řekli, že by se mělo, že proč se vlastně v občanské výchově více nemluví o LGBT a proč se tam více mluví o náboženství. Tak jsem se chtěla zeptat, proč máte takový poznatek nebo... Já si určitě nemyslím, že je špatně, že se o náboženství mluví, vzhledem k tomu, že to je taky součást jistého prostě kultury a vlastně jako celkově lidstva. Nemyslím si, že to je špatně. Mám ovšem, je to jak asi spíš vlastní zkušenost, že stále to, bych řekl, možná je to našimi učiteli, že jo, kdo ví, ale řekl bych, že je to takové jako furt tabuizované téma, které se úplně jako neprobírá, protože prostě nějak se asi jako lidi bojí o tom celkově mluvit i ti učitelé. Samozřejmě důležité je mít jako nějakou rovnováhu a myslím si, že byl to teda zrovna příklad, samozřejmě nebylo to myšleno nějak jako osobně, že zrovna na úkor náboženství by se mělo více LGBT komunity probírat se tohoto tématu, to určitě ne, prostě jenom je to takové jako zkušenost. Tak, možná ukončím téma jinakosti, možná je to o tom, že potřebujeme na jednu stranu se otevírat novým věcem, aby jsme byli tolerantní k jinakosti a pochopili jsme jinakost, ale potřebujeme být taky vychovávaný to, aby nám narost vyslali, aby jsme tu jinakost vydrželi, protože už Jung mluvil o tom, že máme personu, jedna z věcí, kterou se musíme smířit, stotožnit. Persona je poměr mezi těma, kolik ze svých, máme potřeby svý a máme to, co po nás vyžaduje okolí. A každý máme individuální poměr mezi tím, kolik vyjadřujeme svého a nakolik vycházíme vstříc tomu okolí. A čím víc samozřejmě budeme tím svým, těma svýma potřebama, tím větší odpor toho okolí budeme cítit. Takže potřebujeme ty svaly, díky za to moc, díky za příspěvky, bylo to skvělý a máme za sebou první čtvrtinu konference a vyhlašuji coffee break.